Nepůvodní druhy jsou druhy, které jsou na našem území zavlečené člověkem. Některé z těch druhů nepůsobí žádné problémy. Máme je tady vlastně i rádi. Jsou to například brambory. Invazní druhy jsou podskupinou těch zavlečených druhů a zabýváme se jimi proto, protože mají výrazný negativní dopad na lidskou společnost, lidské zdraví, biodiverzitu a významně se šíří krajinou. Invazní druhy potlačují tu biodiverzitu tím, že zastíní třeba ty původní druhy a tím je vytlačí. V jiných oblastech světa mění režim požárů. Invazní druhy ovlivňují nejen biodiverzitu, ale vlastně i ekonomiku, a to například tím, že omezují využití nějakého území. Některé invazní druhy ovlivňují i zdraví člověka, a to například perutín, který se v současné době šíří ve Středozemním moři, a je to velmi jedovatá ryba. Některé nepůvodní druhy jsou i výraznými producenty například alergenního pylu. Je to třeba ambrozie. Druhem, který má výrazný negativní dopad na lidské zdraví a který je hodně známý, je bolševník, který po dotyku a po oslunění má značné spuchýřující účinky. Na regulaci invazních druhů je nejlepší vlastně prevence a v případě, že už je tady máme, tak na některé rostliny platí nějaká údržba té krajiny. Likvidace nepůvodních druhů je jak časově, tak i vlastně finančně náročná. Je potřeba nejenom vlastně ten druh na té lokalitě zlikvidovat, vystřílet, odlovit, ale je důležitý nějaký dlouhodobý monitoring, udržovací nějaké práce, zásahy. Problém s těmi křídlatkami je, že jsou to rostliny, které jsou relativně vysoké, 2 až 3 metry a vytváří velmi husté porosty. Jsou velmi odolné a musíte je hubit velmi dlouho. Jsou takový nezmaři. Bolševník se dá zlikvidovat mechanicky, dá se vykopat a není to tak úporná rostlina jako ty křídlatky. I když samozřejmě 3 roky jsou málo, takže to chce nějakou dlouhodobější činnost.